týdnu bude ve vyšších polohách postupně slunečno, naopak v nižších polohách musíme počítat s mlhami a nízkou oblačností. V úterý bude převážně oblačno, přechodně i polojasno, ojediněle přehánky. Během odpoledne oblačnosti ubude. Nejnižší noční teploty 4 až minus 1 stupeň Celsia, nejvyšší denní 6 až 9 stupňů. Středa nabídne skoro jasno až polojasno, místy zataženo nízkou oblačností, ojediněle mlhy zpočátku i mrznoucí. Nejnižší noční teploty plus 2 až minus 2 stupně, nejvyšší denní 6 až 10 stupňů Celsia. Ve školách v Jihlavském okrese dnes testovali na COVID-19 děti, které nejsou očkované. Budou se pak testovat ještě v pondělí 15. listopadu. Dále už ministerstvo zdravotnictví žáky testovat neplánuje. Rozhodla o tom hlavní hygienička. Novým žďárským místostarostou se stal dosavadní zastupitel Rostislav Dvořák z KDU-ČSL. Vystřídal Romanu Bělohlávkovou, která ve sněmovních volbách získala mandát poslankyně a funkce místostarostky se vzdala. Rostislav Dvořák bude uvolněným místostarostou. Hodiny na věži velkomeziříčského kostela svatého Mikuláše se zpožďují. Pracovníkům technických služeb města se nepodařilo závadu odhalit a proto povolali k řešení problému odbornou firmu z Vyškova. Největší osvětlení ciferník ve střední Evropě tak bude v dohledné době opět zobrazovat správný čas. Po covidové pauze obnovuje Jihlavská nemocnice Den zdraví, tentokrát s mnoha novinkami. Jednou z nich bude očkování přímo na místě jednorázovou vakcínou. Novinky pro stávající maminky si připravila i porodnice. Kuřákům se bude měřit oxid uhličitý v plicích a pomoc nabídne poradna pro odvykání kouření. Epidemiologická sestra ukáže, jak si správně umýt a vydezinfikovat ruce a vysvětlí, proč je správné mytí rukou důležité. Měřit se bude také hodnota glykémie. Nutriční terapeuti poradí ohledně výživy a zástupci Státního zdravotního ústavu určí zájemcům výši cholesterolu. Den zdraví se v nemocnici v Jihlavě koná 9. listopadu. Horácká Slavia Třebíč tentokrát doma prohrála s Havířovem 1-2. Přesto vede tabulku hokejové šance ligy se 44 body. Byl to těžký zápas, věděli jsme, že s Havířovou teďka odstoupil trenér, že budou hrát asi úplně jiný hokej. To se potvrdilo, hráli obětavě, nevypustili ani jeden souboj, strašně těžko jsme se dostávali do přebrankového prostoru a zápas to bolel hodně, no. Vyhráli, nedá se nic dělat. No. My jsme šli do dalšího zápasu úplně jinak, že je to jiný zápas a snažili jsme se vyhrát za 3 body, to se bohužel nepodařilo, ale nevadí, jedem dál, je reprepauza, odpočítám a trénujem a jdem do dalšího zápasu. Sezóna ještě dlouhá, takže plno zápasu ještě můžeme vyhrát. Po reprezentační pauze pojedou Horáci 15. listopadu do Frýdku Místku.